Oj, ty divá tchýně, proč zavíráš mě do té skříně? Nadává, křičí, tleje zeď, pust mě ven. A to hned teď. Pustím tě ven, proradní zeďáku, až vysvětlíš tu mrtvolu v mrazáku. Nestrpím vraha v domě svém, nyní skříň bude tvým domovem. Ze skříně se ozval úpěnlivý sten. Přísaháš, že pustíš mě pak ven? Tchýně se po dvou si zasmála. No jistě, já bych ti přece nelhala. Včera, když dojedli jsme večeři, vyšli jste všichni ze dveří a vydali se na procházku. Já měl zálusk na klobásku a zatímco jsem klidně svačil, váš fufík na stůl drze skočil a už se mi do talíře dral, že by si klobásku taky dal. Chtěl jsem čivavě lžící naznačit, že od mé klobásy má rychle odkvačit. Ovšem nezdálo se, že by to pochopila. Tak na řadu přišla hrubá síla. Náš pohled se letmo střetl. Pak jsem jí ze stolu vidličkou smetl. Bohužel pát nepřežila, vás si dole přerazila. V steku vašeho jsem se zalekl, mrtvou čivavu do mrazáku odvlekl. Však pro případ, že někdo by je tam snad spatřil, nálepkou vodňanské kůře jsem ji opatřil.